Až třetina druhů rostlin, které rostly v níže položených opadavých lesích, vlivem globálního oteplování v průběhu posledních zhruba 35 let z těchto lesů zmizela. Ukázala to studie mezinárodního týmu botaniků, v průběhu které bylo pozorováno přes 1400 ploch ve 29 regionech Evropy a Severní Ameriky. Vzrostl počet teplomilnějších druhů. Tomu jevu se obecně říká termofilizace, je spojený vlastně s globální změnou klimatu. Zatím nejrozsáhlejší studie botanikům ale odhalila i to, že lesní porosty během posledních desetiletí postupně zhoustly. Do lesů tak celkově dopadá méně slunečního záření a zůstávají relativně chladné, což pravděpodobně zpomaluje reakci rostlin v lesním podrostu na oteplování makroklimatu. V České republice se použily 4 studie, které zahrnovaly jednak Miličovský les na jihovýchodě Prahy, pak oblast Děvína na Pálavě, Milovického lesa nedaleko a nakonec i podhorské horské porosty v Rychlebských horách. Například v případě Miličovského lesa na okraji Prahy vymizely druhy, které jsou u nás zařazeny do kategorie druhů kriticky ohrožených. Jedná se například o zvonek hadincovitý nebo hvozdík pyšný. Naopak se ale zvýšil počet stínomilných druhů, jako jsou například různé druhy kapradin. Tomu, čemu jsme se my věnovali, tak jsou především vliv klimatu, čili a jedna jeho složka, čili teplota. A pokud lesní hospodář by měl postupovat pouze podle jedné této charakteristiky, tak by to bylo určitě špatně. Vždycky se musí vážit lokalita od lokality a ta místní znalost těch lesníků je nedocenitelná, ale samozřejmě musí mít v pozadí jakýsi pojem o tom, že se něco děje s makroklimatem. Několikaletá práce 36 botaniků byla otištěna v časopise Proceedings of the National Academy of Sciences of the USA. Jejich práce na výzkumu tím ale zdaleka nekončí. Plánují svou studii dále rozšiřovat a obohatit ji například i o staré, pečlivě popsané záznamy ze 40. let.